Tak a jako každý rok je potřeba doplnit rámky, takže doplňuji rámky. Samozřejmě umisťuju, nebo respektive umisťuju, přidělávám mezerníky. Rozhodl jsem se, že už nepůjdu Hofmanovýma, půjdu jenom s mezerníkama, takže já osobně nakupuju rámky hotový, teď už a vypletený, vždycky je vypnu vypínačem. Aspoň ty krajní, aby to bylo prostě doplý, jinak samozřejmě ne, abych si nechal rezervu. Měl by to být nerezový drátek, což už jsem zjistil, že ne vždycky je. No a jednoduše doplním mezerníky a zatavuju mezi stěny. Takže to je práce, kterou v zimě včelař musí určitě dělat. Nevyhne se jí, je potřeba nějakým způsobem furt doplňovat. Samozřejmě si připravím vosk, nebo respektive mezistěny. Připravuju si je tak, že vždycky odříznu z každé koupené mezistěny na rámek 32-24 pásek. To je záměrně, protože já vím, že mě to tam chybět nebude. A ten pásek pak použiju opravdu tak, že vytvořím třeba celý rámek jenom z páskových mezistěn a bude to v podstatě, jak kdyby tam byla celá mezistěna. No, důvod, proč to děláme, je samozřejmě jasný. Spořím. Jednoduše řečeno, už to stojí tolik peněz, že je potřeba spořit, takže si vždycky takhle odříznu. Já totiž vím, že když ten rámek zatavuju a dám to od spodu, tak mezera na vrchu bude dostavěna. Možná ne úplně, ale bude to přichyceno. To znamená, já to využiju toho, co ty včely dělají a jednoduše si ušetřím ten pásek, který použiju pak jako dál na jiný mezistěny, prostě záměrně, tak abych ušetřil. Je to opravdu z důvodu ceny, protože co si budeme povídat, vosk je čím dál dražší, i když svůj odevzdávám a beru to výměnou, tak přesto to vyjde dost draho, takže to je ten hlavní důvod. A hned ukážu teda první zatahování rámku, udělám ty kousíčky. Vždycky je důležité dát úplně nahoru, protože když už jsou to kousíčky, tak je potřeba, aby to bylo vždycky hlavně nahoře a dole. Takže já vždycky dám pásek úplně nahoru, úplně dolů a zbytek už pak takhle vyskládám, přerozdělím. A oni ty mezírky, když jim je necháte, krásně zaplní a bude z toho normální dělnična ve většině případů. Jo? Samozřejmě, budu udělat trubčinu, tak tam někde udělají, to oni vytáhnou a to všichni včelaři víme i na dělničině. Ale uvědomte si, že já tady mám v podstatě na pár rámcích ušetřenou celou mezistěnu. Jo? Já to ukážu jako první, takže takhle to krásně rozdělím, přesně takhle, vždycky nahoře a dole u těch pásků a teďka to jednoduše zatavím. Tak to zatavení jsem nenatáčel, protože jsem potřeboval obě dvě ruce, ale každopádně vidíte sami, vznikl prostě rámek takhle s páskama, jsou tam jakýsi mezírky, ale ušetřil jsem mezistěnu a bude z toho krásná mezistěna, ve většině případů je to dělníčina, opravdu výjimečně tam udělají trubčinu a mám ušetřenou celou mezistěnu. A samozřejmě si to označuju si to tak, jak všechny rámky, co zatavuju, a tady udělám prostě celá mezistěna a dám si do závorky kousky, abych věděl, že je to z kousku. Jo, to je všecko. A mám v podstatě, jak vidíte na té hromádce tady, zdarma jednu celou mezistěnu. No a co se týká standardní mezistěny, tak uřízlej ten kousek, jak vidíte, ten musí zůstat nahoře, jinak celá půjde takhle dolů, ke kraju nebo ke spodku. A teďka ji zatavím. Co se zatavování týká, mám stále tu starou lampičku, to trafo na 12 V, už ho mám několik let a perfektně slouží. Tak pro účely videa jsem to tady zahákl, jak vidíte na jedné straně, jinak si to držím vždycky na obou stranách, takže teď budu zatahovat tři drátky, což je pomalejší, ale podívejte, pomalejší, v uvozovkách, dívejte, a hotovo, jo, no teďka v podstatě to nechám zaháklý tady a chytnu tady ten. A valím. Takže po dvou drátkách. Já to dělám po dvou drátkách takhle. A podívejte, nádherně.
zataveno, úplně perfektní, není vůbec žádný problém. Jinak, tak jak už jste u mě viděli, já si popisuju vždycky ty rámky, bych viděl, takže tady celá mezistěna, jo. Stavební v podstatě moc nedělám letos, protože mám z minulých let vylámané rámky, kterých v podstatě už aj bez pásku ty včely krásně zastaví trubčinou, tím, že je vylámete, necháte okraje, tak oni už vyjou. Takže já dělám jenom celý mezistěny, takže ty pásky používám, jak jste viděli před chvílí, prostě k tomu, abych vytvořil celou mezistěnu. A tohle je ta nejkrásnější práce v zimě, co může být. Zase je to velmi voňavá práce, krásně to voní, je to něco, co opravdu je v podstatě velmi příjemné na práci a hrozně rád to dělám, tak jako třeba čištění nástavku ohněm, kdy vypalují propolis a vosk z toho, prostě opalují to, tak úplně to stejný tady to. A ten důvod je hlavně ta vůně, to je něco nádherného, jak vosk dokáže vonět při té práci. Takže připravím si to na celou další sezónu a já opravdu velmi, velmi, a to vidíte z videí, měním, obměňuju dílo, to znamená pro mě každý rok přibližně, no, počet vám nebudu říkat, ale prostě je to 40 až 50% rámků, kterých ve včela vyměním, takže opravdu kupuju toho dost a jak už jsem řekl na začátku, já kupuju vždycky hotové rámky a vypletené rámky, jenom si dodělám mezerníky a zatavím voskový mezi stěny. Co se týká vosku, tak odevzdávám vosk a výměnou beru jiný vosk, takže takhle většinou získávám voskový mezi stěny. Na budoucnu plánuju, že si je budu dělat sám, ale zatím k tomu nedošlo, protože prostě je to finanční otázka samozřejmě. Ale v této chvíli to funguje takhle, ale vždycky, co si budu dělat, tak si to takhle připravovat. Ze začátku jsem rámky i zbíjel, ale zjistil jsem, že se to fakt nevyplatí. Je lepší to koupit zbytý a oni to střílijou, že dohromady to nezbíjou hřebíčkama většinou a vypletou to. A v podstatě se to opravdu asi vyplatí takhle koupit. Takže ať se daří, přátelé, tohle jsou zimní práce včelaře. Ti z vás, co nejste včelaři, tak tohle včelař, každý včelař v zimě musí dělat a dělá.